dnes opouštíme kraj horského etnika Merina, abychom hned za prvním sedlem potkali nové tváře, horaly kmene Becileo. Vyhlášení jsou svou pracovitostí a zejména pěstováním rýže, ale tady vidím něco neotřelého. Tahle rodinka si ještě přivydělává výrobou štěrku na opravu silnic či stavbu domů. Zkrátka tady pořád makají. No, není divu, že stihnou dvě, někdy i tři úrody rýže za rok. A hele, typický barevný klobouček, který tu nosí zejména ženy a děti. A co pak se vaří tady? Vypadá to jako nějaká vesnická destilérie. Že by horská pálenka? Destilka to sice je, ale ty necítíš tu vůni. No, přes ten čmout všude kolem, ani moc ne. Místní horalé zde pěstují na terasovitých polích místo rýže geranium, čili pelargonie. Čili kakost a vaří a destilují z ní vonné olejíčky. Ano, olej regeneruje tělo, vůně zase mysl, zkrátka balzám na jejich zhuntovaná těla. Život horalů kmene Becileo je velmi prostý a tu jejich každodenní dřinu jim tedy nezávidím. Ale že se jim ty rýžové lány zelenají. A nejen lány. Celá okolní horská krajina je nádherná. Takže pořád zastavujeme a fotíme a fotíme. Díky Rumělkově červené hlíně vyrůstají mezi lány mohyly na pálení cihel a střešních tašek. Výroba je jednoduchá. Pod kopcem uplácených cihel se jen tak ledabile zapálí rýžové klasy, slupky, případně i dřevo a na druhý den je vypáleno. No, spíše vysušeno. Pevnost cihel i tašek je prahbídná, nicméně na stavbu zdejších domů to stačí. Však se podívej, jak pěkně vypadají. Jo, je znát, že tady v horách více prší, takže je třeba cihličkové stavby ještě oplácat hlínou. Tím se zdejší domy zásadně liší od těch, které jsme viděli kolem Tana a Ancirabe u kmene Merina. A co pak to tu pěstujete, paní mámo? Nepoznáš podzemnici olejnou? Aha, buráky! Hned si nějaký pytlík pražených kořeněných oříšků musíme koupit. Jako všude, naše přítomnost tropí povyk dětí a překvapivé pohledy dospělých. Tuhle horskou vesničku, zdá se, turisté ještě nepřepadli. No, když jim navíc vlezeš s kamerou dole do chlíva i nahoru do kuchyně a ložnice, není se čemu divit.
kiba kubosa na oyo nyoso fondation mobele asali po na bango soka. Dlužno poznamenat, že lidé tohoto kmene mají své kořeny až v malajsko-indonéské oblasti. Tady se jejich geny smísily s africkými, takže se skloubila asijská pracovitost s africkým temperamentem a na závěr za Francouzů přijali křesťanství. Můžeme se o tom přesvědčit hned v dalším městě jménem Ambositra, konkrétně za zdmi benediktinského kláštera. Založen byl pochopitelně Francouzi, ale dnes zde působí domorodí mniši a sestry. Pěkný kostelík mají snad v každé vesnici. Takže tahle dílnička na výrobu dekorativních sošek do svatostánku i každé domácnosti má pořád hoňku. Docela to chlapíci mají v ruce. A jedeme dál. Musím říct, že dnešní celodenní přejezd Madagaskarskou Vysočinou je nádherný, ale už mě to zmáhá. Konečně v cíli ve městě Fianarantsoa. To je zase název. Neměl by zase nějakou zkratku? Jasně, zkráceně Fianar. A po zaslouženém odpočinku vyrazíme do ulic. Fianar je druhým největším městem v Madagaskaru a podobně jako hlavní město Tana, vyrostlo podél okolních kopečků a... A podobně jako Tana, vzniklo do dnešní podoby spojením 5 samostatných osad, dnes městských částí. Nejrušněji je pochopitelně dole v Novém městě a taky kolem městské tržnice. Naopak největší klid je nahoře na kopci, v nejstarší a nejmalebnější části Fianaru. Máme odtud nádherný výhled na město i okolí. Stejně jako na samotnou historickou čtvrť se 6 kostely a křivolakými uličkami v kopci, propletenými kolem nich. Nejkrásnější kostelík na samotném vršku kopce je bohužel zavřený. Ale tady se také nemusí za nic stydět. Je vidět, že svatostánky slouží místním věřícím, kterým stojí za to se vyškrábat sem na kopec pro trochu posvátného klidu. Thank you.
Dobrý den, děvčata. Nechtěli byste mi trochu přeprat moje propocené triko? Pere se to sice ve velkém, ale obávám se, že máš smůlu. Za to v klášteře trapistů, pár kilometrů za městem, máme štěstí. Můžeme dál? A když chvilku počkáme, až skončí bohoslužba, nakoukneme i do hlavní kaple. Klášter byl založen v roce 1956, ale pojďme už konečně potichounku dovnitř. Ale hele, vánoční stromeček a pod ním... Přece Ježíšek a jesličky. V rýžovišti, jak madagaskarské. Však jsme se tomu zasmáli nejen my, ale také jeden z řeholníků, který se uvolil nám dělat průvodce klášterem. Ale nejdříve do krámu, než nám zavřou. Chceš říct, že v klášteře prodávají alkohol? Proč by ne? Když mohou být trapisté v Belgii proslulí výrobou svrchně kvašeného piva, proč by ti místní nemohli pěstovat a vyrábět víno? Trapisté musí vstávat mezi 3. a 5. hodinou raní a během dne se střídají modlitby, bohoslužby, řeholní čtení a zmiňované pracovní meditace. I při nich mniši zachovávají mlčenlivost, aby nerušili vnímání Boha. Při vzpomínce na toho Ježíška v rýžovišti mě napadlo, že celý život místních se točí kolem rýže. Však se podívej, všude kolem nás rýže a rýže. Schválně počítejme, kolikrát se musí domorodci ke klasům zhnout, než si na misce rýže mohou pochutnat. Nejdříve se zaplavená rýžoviště musí vypustit a poorat. Následuje rozdupání pooraných bráz kopyty krav zebu, což se zdá být zábavné, ale i nebezpečné. Mezitím už ženy zasely nahusto rýži na kraj lánu. Jakmile se zazelená, musí se vytrhat, svázat do svazků a přenést na pole, ze kterého už se zase stal rybník. A můžeme sázet stéblo po stéblu z jednotlivých svazečků. Pěkně rovnoměrně do řádku v pravidelných rozestupech. Teda vám to ale odsýpá. Nechceš si to taky zkusit? Jo, jdu do toho. Myslím, že je na čase zasadit svou první madagaskarskou rýžovou brázdu. Celá dědina už mě sleduje. A nemůže se udržet smíchem. Co si mi říká, že to po tobě budou muset holky trochu poopravit? Zase si budou mít ještě dlouho o čem vyprávět. Možná se dostaneme i do místní vesnické kroniky. A až tudy pojedeme zpátky, třeba už budu moc klízet. To asi ne. Rýže dozrává až tak za 2 měsíce. Samo na ngai se ma.
samoko, zanga zangi samoko, zanga zangi samoko. Jak jsme již zmiňovali, lidé na Madagaskaru zvládnou ročně dvě úrody a místní horalé kmene Becileo dokonce tři. A v průběhu zrání musí ženy do řádku znovu ještě několikrát. Jo, jo, plejeme. Ručně a nebo s pomocí lehké mechanizace. Tohle ruchadlo, nebo přesněji řečeno jakási vrtulka na tyčce, slouží jako super nástroj na pletí a kypření. Konečně nastal čas sklizně. A ručního mlácení klasu. No, je to fuška. Naštěstí si domorodci vymysleli parádní mlátičku na nožní pohon. Teď už jen stačí rýžová zrna osušit na slunci a nastražit je na silnici pod kola nákladňáků, které oddělí zrno od plev. Máš pravdu, občas se vidí i to, nicméně častěji se rýže zbavuje otrub zase ručně v primitivních moždířích. A pak konečně dobrou chuť. Lorette na chaco, bibi chamoudingaï, espèce popo, fifi sous vide.